Tak vítáme všechny u našeho čtení z Bhakti Šáster. Dneska čteme ze Šrimad Bhagavad Gity a teď si říkám, jestli je to vlastně Šrimad Bhagavad Gita nebo Šrí Bhagavad Gita. A myslím, že může být použito. Normálně se říká Bhagavad Gita, ale to Šrimad, to je jako překrásná. Takže a já myslím, že jsem to někde i četl. Proč se čteme z Bhagavad Gity, taková jaká je? Jsme v 5. kapitole u verše 24. Om namo bhagavate Vasudevaya, Om namo bhagavate Vasudevaya, Om namo bhagavate Vasudevaya, Om Agyanatimirandhasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Tak, můžeme. Jdem na to. Tak jo. Yontach sukhontar aramas tathantar jyotir evayaha sayogi brahma nirvanam brahma bhuto dhigachati. Ten, kdo nachází štěstí uvnitř sebe, je radostně činný uvnitř a odhaluje své nitro, je dokonalý mystik. Je osvobozený na úrovni nejvyššího a nakonec dospívá k nejvyššímu. Jak by mohl někdo zanechat vnějších činností zaměřených na dosažení povrchního štěstí, aniž by uměl vychutnávat štěstí ve svém nitru? Ten, kdo je osvobozený, zažívá opravdové štěstí. Proto může kdekoliv tiše sedět a radovat se z činného života ve svém nitru. Osvobozený člověk už netouží po vnějším hmotném štěstí. Tento stav se nazývá Brahma Bhuta. A kdo ho dosáhne, vrátí se určitě k Bohu zpátky domů. Shrnujem, jo? No. Takže tady, to je moc hezký verš. Tady v podstatě je to o jakýsi vyšší chuti. Jo, já jenom prostě, já si dovolím takovou, já jsem si tam všiml až teďka. Vy tu kameru máte tak jako trošku jako bež a vy když čtete, tak byste vidět takhle, vypadá to, jak byste jedli z korítka a to korítko už nebylo vidět. My jíme z korítka. Zkusíme s tím něco udělat. Jo. Jenom teď to pak bylo, oba dva jste byli sklonění a přímo končil ten obraz prostě, takhle. Tak jo. Děkujeme za upozornění. My to tady vidíme, ale jinak, to je zvláštní, že to vidíme jinak. No, my to vidíme stejně, ale když my jsme jako v tom korítku, tak my se nevidíme. No. Tak jo. Takže vlastně tady jde o nějakou vyšší chuť, že těch vnějších činností nejsme schopni zanechat, dokud si nezačneme, nebo dokud neobjevíme to štěstí uvnitř. Takže a když ho objevíme, tak potom už netoužíme potom vnějším. A to se nazývá Brahma Bhuta. Jo, tak já přečtu tady to. Jo, no tady je takže Surendrantu mi a první odstavec je vlastně doslova jako citace celého tady toho významu. A pak Gurujan Prabhu dodává. Musíme získat vyšší chuť, je to naléhavé. Musíme naslouchat, zpívat a mít dobrou společnost. Jinak nebudeme schopni tolerovat pudy smyslů dlouhodobě. Kršna dává další symptomy člověka, který hledá uspokojení jako v duchovnu a ne hmotě v dalším verši. A já bych jenom... Tady je zase ta vyšší chuť. A to je, já jsem o tom přemýšlel už minule vlastně, že
ono se to tak tady teď prolíná hlavně tou 5. kapitolou, že vlastně ten rozdíl mezi impersonalismem a oddanou službou je to, že v oddané službě má člověk právě přístup k té vyšší chuti. Kdežto v tom impersonalismu člověk vlastně jenom neguje, jo? Že jenom se zříká všeho hmotného, ale ještě tam není nic duchovního. A pak právě to končí, může to končit tak, že ta osoba se zase vrátí k činnostem, ale vykonává zbožné činnosti. Jo? A nebo teď jsem slyšel v jednom semináři, že ve skutečnosti dnešní společnost je v podstatě úplně zvrácený impersonalismus, nebo impersonalismus dohnaný do extrému, kde vlastně, já dám asi nejjasnější příklad, vztah mezi mužem a ženou. Jo? Prostě vztahy jsou problém, jo? Člověk tam musí řešit věci, jo? Takže na vztahy se vykašlem a budeme mít jenom sex. Jo? A že to je vlastně ten impersonalismus, kdy už ani nám nejde o nějakou tu kvalitu dobra, jo? Ale jde čistě o to, jako zbavit se veškerého toho utrpení, který přinášejí vztahy, zodpovědnost a tady tyhle věci a povinnosti a jenom prostě si užívat. Jo? To jsem jenom tak chtěl k tomu dodat. Mi připomněl jednoho spolubydlícího, když jsem byl v Praze, jsem byl na sdíleném bydlení a v podstatě jakoby toužil přesně po tomhletom, jako najít si partnerku jenom na ten sex. Vlastně čím jiným. Já jenom přemýšlím, jestli to vůbec jako patří ještě, jestli už to není fakt jenom prostě materialismus. No je. Tohle už je prostě... Je. Jo. Jako on v podstatě i ateismus je svým způsobem impersonalismus. Jo, protože oni popírají osobu Boha, že Bůh neexistuje. Jo, kdežto ti majavádi, kdežto ten ateismus, to už je v podstatě úplná nevědomost, ale zase to pramení, zase je to prostě impersonalismus. Akorát, že ten impersonalismus, o kterým čteme my tady, v Bhagavad Gítě, tak je to... Tomu se ještě dostaneme. To jsou jako ale připouští, tam jim jde o to osvobození. Jo? No. Že to je ještě ten impersonalismus v rámci nějaké té cesty pryč z tohohle hmotného světa. Jakoby různý úrovně, já to vnímám jako různý úrovně. Spíš bych to viděl jako o směru. Jo? Že ten impersonalismus, úrovně jo, ale jde tam o ten směr, že ten impersonalismus, který probíráme tady, tak když tady je řeč o těch jogích a jo, Arjuna se ptá, tak mám teda se zříkat, nebo mám dělat ty činnosti, jo, tak to zříkání, o kterém mluví Arjuna, tak to dělají ti jogíni, kteří ale chtějí dosáhnout toho osvobození. Jo, a dostat se z hmotného světa. Ale tady ten impersonalismus, ten ateismus, jo, a to, co je dneska vlastně úplně Prabhupáda tomu říká zvrácený smyslový požitek, tak to jde dolů. Tam není ani cíl jako dostat se, tam není vůbec žádný poznání o dočasnosti toho světa. Tam je jenom ta negace toho utrpení. Snaha prostě zbavit se utrpení. Jo? A proto všechno, co přináší utrpení, tak nebudeme mít zodpovědnost, nebudeme mít vztahy, nebudeme si plnit povinnosti jenom do té míry, budeme si plnit ty povinnosti jenom do té míry, do které nám přinesou materiální požitek. Jo. No. Jo.
Tak to byla jenom taková, můžeme jít dál. Tak jo, dobrý. Takže verš 25. Labhante Brahma Nirvanam Ršajach Kšína Kalma Šaha Čina Dvajdva Jatmátmánach asi Sarvabhuta Hita Ratáha. Překlad. Ti, kdo překonali dvojnosti vytvořené pochybami, kdo soustředí mysl na niterné záležitosti, kdo stále jednají pro blaho všech živých bytostí a jsou bez hříchů, dosahují osvobození v nejvyšším. Význam. Jedině člověk plně si vědomý Krišny může jednat pro blaho všech živých bytostí. Když zná Krišnu jako zdroj všeho a jedná s tímto vědomím, je to příznivé pro všechny. Lidstvo trpí kvůli zapomenutí na to, že Krišnovi patří všechen požitek, že je svrchovaným vlastníkem všeho a nejlepším přítelem každého. Probouzet toto vědomí v celé společnosti je tedy tou nejprospěšnější činností. Této prvotřídní dobročinnosti se ale nikdo nemůže věnovat, aniž by byl osvobozený v nejvyšším. Ten, kdo si je vědomý Krišny, nemá žádné pochyby o Krišnově svrchovanosti, protože zanechal všech hříchů. Tak se projevuje božská láska. Ty? Já? No. Ten, kdo se stará... Jenom po odstavci, že jo? Právě proto jsem skončila. Protože mě No, skončil... ale že člověk přečte odstavec a zhrne to, co přečet. Jo, dobře, tak jo, OK. To jsem nepochopila. Jo. No ne, a dělali jsme to tak, ne? No, takže v tomhletom verši se říká, že ten, kdo jedná pro blaho všech živých bytostí, že dosáhne osvobození a mluví se o tom, že ten, kdo se dívá na Krišnu jako na zdroj všeho a s tímhletím vědomím to si uvědomuje, myslím si, že to je v tom smyslu, jako že Krišna je příčina všech příčin a zároveň prostě je jakoby, nechci říct majitelem, a vlastníkem všeho, tak když člověk jedná s tímhle vědomím a jedná pro blaho živých bytostí, tak je to, že potom může dojít k tomu osvobození. A že to je, a že dělat toto je v podstatě, jestli jsem to dobře pochopila, tak že to je tou nejprospěšnější činností ve společnosti pro všechny. Ale je to trošku takový jako zamotaný v tom smyslu, že je tady řečeno, že kdo jedná pro blaho všech živých bytostí a je bez hříchu, že ti dosahují osvobození v nejvyšším. A ve významu je řečeno, že probouzet vědomí ve společnosti je tou nejprospěšnější činností a této prvotřídní dobročinnosti se ale nikdo nemůže věnovat, aniž by byl osvobozený v nejvyšším. No? Tak to je... Co bylo dřív? Co bylo první? Vejce nebo slepice? Kdo má vědomí Krišny? Tam je ten, hovoř. Mně to taky, já jsem taková jednoduchá. Protože oddaní, kteří si jsou vědomí Krišny a v podstatě kážou
kážou o Kršnovi, tak jednak jenom vlastně oni můžou, tím pádem jednají jako pro blaho všech a dělají tu nejprospěšnější činnost a tím, že to dělají, tak už jsou automaticky osvobození v nejvyšším. Co? Jo, to dává smysl. Já bych... Je to prostě spojený. Jo. Já bych řekl tam tak, že si to neodporuje, že oba dva výroky platějí. Jo? Protože to je jako se zpíváním Hare Kršna. Jo, že my zpíváme Hare Kršna. Začátečník zpívá Hare Kršna, osvobozená duše zpívá Hare Kršna. Jo? Kde přesně se dojde k tomu zlomu, to je otázka diskuze. A to je možná ta svadharma, to jsou možná, to je to, co jsme říkali, že nejprve je to materiální, ne? A zároveň potom se to stává duchovní. No jakože když dosáhneš to osvobození, takže potom Takže vykonáváš... ty činnosti jako už jsou jako duchovní. No. Tak svadharma, kde to bylo? To bylo jako druhá povinnosti. kapitola, Jako myslím. povinnosti. Mhm. No. Ono to tam bylo jiný, tam byly vlastně ty dva druhy svadharmy, jedna byla materiální a druhá byla duchovní. Jo. No to, jo, já vím, to je někde, není to u toho? Počkejte, to bude schválně. Já jsem dneska tak trošku, jako když jsem to moderoval, tak jsem i dával trošku pozor. Ve skutečnosti to, co teďka čteme, tak jsem zrovna četl já, takže si to nejmín pamatuju z toho čtení. Aha. Jo, ale já mám taky ten problém. Já se soustředím, abych prostě přečetla správně ta slova. No. A já to imponovala, prostě končila, jako klesla hlasem na správných místech a tak. Že trošku zapomínám tak na ten obsah. Tak soustředím na ty... Jo. Je to tak. Můj poslední přečtený verš dneska bylo, jak dlouho trvá Brahmův jeden den a jedna noc. A protože tam byly ty miliony a biliony a tak, abych se do toho nezamotala, tak se to taky asi budu pamatovat. Jo. To hledám. Já hledám, tam bylo... Ty povinnosti tam byly rozdělené. No, ale to asi nedám dohromady. Já to nenajdu, já vůbec nevím. A tady to nevím. A to mělo k tomu, jako? To vztahovalo? No, nevadí. Takže počkat, takže ještě jednou, co je vlastně ta nejasnost? Že to jde ruku v ruce, jako osvobození v nejvyšším plus... Takhle, ti, kdo překonali dvojnosti vytvořené pochybami, to znamená ti, kdo jsou za dualitami štěstí, neštěstí, dobro, zlo, teplo, zima. Ano. Kdo soustředí mysl na niterné záležitosti, to znamená soustředí se, hledají štěstí ve svém nitru, to znamená u Kršny, u naduše. Tady konkrétně to je o józe, takže tam je myšleno, že se soustředí na nadduši. Jo? A kdo stále jednají o všech živých bytostí a jsou bez hříchu, dosahují osvobození v nejvyšším. A teď tady je, jedině člověk plně si vědomý Kršny může jednat pro blaho všech živých bytostí. Jo, takže to je první věta. Takže jedině člověk vědomý si Kršny může jednat pro blaho všech živých bytostí. Když zná Kršnu jako zdroj všeho,
a jedná s tímto vědomím, je to příznivé pro všechny. No, to znamená, když někdo jedná, to už je ta karma yoga. No? Že to už je takhle, to je ta karma yoga, jednání s vědomím Kršny, to je ta niškáma karma yoga. To je, že jo, 3. kapitola je o sakáma karma yoze, kde my, a 5. je o niškáma karma yoze. Ten rozdíl je, že ve 3. kapitole nám Kršna říká, jak se máme, to je ta první úroveň, kdy my se zříkáme těch plodů, protože si pořád myslíme, že ty plody, že to je naše práce, a tak my se jich zříkáme pro Kršnu. A teďka my už a v 5. kapitole už vlastně víme, že Kršna je ten, že ty výsledky už patří jemu, jo? Že Kršna je ten, který vlastně to poskytuje, jo? A takže my už vlastně tady známe Kršnu jako zdroj všeho. Jo, to už tam nějak, to už tom je... Doteklo to. Jo, a díky tomu my se... jak to je? No takhle, já to nebudu víc... že jo, snažíme se to spíš odmotat, než zamotat. A... pak je tady teda že probouzet toto vědomí v celé společnosti je tedy tou nejprospěšnější činností. Této prvotřídní dobročinnosti se ale nikdo nemůže věnovat, aniž by byl osvobozený v nejvyšším. Ten, kdo si je vědomý Kršny, nemá žádné pochyby o Kršnově svrchovanosti, protože zanechal všech hříchů. Tak se projevuje božská láska. No, jo, tak tam je... Já myslím, že z toho významu je jasný, že v tom verši jo, tam je dosahují v přítomném čase. Jo, to znamená, že v minulosti ti, kdo překonali dvojnosti vytvořené pochybami, to znamená, už to mají za sebou. Jo. Ti, kdo soustředí mysl na ní, takže ti, kdo meditují na nadduši, tak to už dosáhli té úrovně, to znamená, že už to dělají. Kdo stále jednají pro blaho všech živých bytostí a jsou bez hříchu, dosahují osvobození v nejvyšším. Jo? Tam je všechno už v přítomném čase, to znamená, že tam není daná žádná podmínka, jestli to, co říkám, dává smysl. Nedává. No, Nedává. Já myslím, že dává. Mně to připadá tak, že v tomhle verši je nastavená docela vysoká jakoby laťka, vysoká duchovní úroveň. V podstatě je řečený, že pokud tu laťku nemáme, tak na jedné straně se nemůžeme věnovat té dobročinnosti, tomu šíření Kršna vědomí. Ale na druhé straně já mám trošku dojem, jestli to nepočítá s tím, že prostě když člověk jednou nastoupí na tu cestu Kršna vědomí, tak na té cestě není žádný ztráty ani úbytku. Takže on prostě jenom je otázka času, než tam dojde na tu osvobozenou úroveň. Tak jestli to není s tímhletím ještě zamíchaný, protože... A možná... No. Pardon. Možná to celý osvětluje ta poslední věta ve významu. Jestli je někdo plně vědomý svého stavu s Kršnou, je ve skutečnosti osvobozenou duší, třeba že ještě se trvává v hmotné schránce. Jo. A tady jenom, že jo, tak jak já jsem to pochopil na začátku, že vlastně ten verš byl pochopený, že až člověk překonal ty hmotné dvojnosti, Jo. až se soustředí na niterní záležitosti, až stále jedná pro blaho všech a je bez hříchu, tak dosahuje osvobození. Tak teprve potom, ale jakože ve skutečnosti tohle už, ale pak ve významu právě je ta věta, která nás zmátla, že této prvotřídní dobročinnosti, jo, to znamená jednat pro blaho všech,
se ale nikdo nemůže věnovat, aniž by byl osvobozený v nejvyšším. A to byl ten rozpor. Jo? Jo. A ta poslední věta je... Ale ten verš právě mluví o tom, to jsou znaky už osoby, která dosáhla toho osvobození. Jo, a to je to, co mě zmátlo. No, jasně. Jo, ono to tam tak jako v té češtině, v té češtině to tak vyzní, nebo i v té angličtině, já jsem se teď chválně koukal na anglický překlad, ono to tak vyzní, že to jsou jako podmínky pro dosažení osvobození, jo, ale to jsou znaky osoby, která dosáhla. Jo? Jo. A víte co? Jdeme dál, co? V těch významech Srila Prabhupáda, on to vždycky pak nasadí danou službu, jakože v podstatě, když už ty věci, činnosti děláš, tak jo, jako, tak já tomu rozumím. Dává vždycky už tomu dává ten nejvyšší benefit. Vlastně. Tak on mluví, že jo, jinak je to, ale teďka už to je v podstatě, teďka už se pohybujeme, no ještě to není úplně čistá bhakti yoga, protože tam je ještě pořád připoutanost k tomu druhu té činnosti. Jo, že člověk už je tady odpoutaný od výsledků, ale ještě připoutaný ke konkrétní činnosti. Jo? Bhakti yoga je tohle. A Prabhupáda to právě v těch významech vysvětluje jako z úhlu pohledu bhakti yogy. A jenom ještě jednu, já vím, že to mám číst. Ještě jedna věc je, je tam rozdíl, protože Jiva Goswami říká, že oddaný na začátečnické úrovni nemůže kázat. Mm-hmm. Jo. Protože právě ještě nepřekonal ty dvojnosti, jo, tady ty jinak jazykem nektaru pokynů ještě neumí rozlišovat. Jo, není prostě na té úrovni. Takže ono to není úplně, my můžeme to vědomí v celé společnosti, my můžeme být, když jsme na začátku, tak my můžeme být ti poslíčci, ti zprostředkovatelé, jo? Že prostě jenom předáváme ty knihy, jo? Protože taky první věc, co prostě se dělá, tak oddaní na začátku jsou vyslaní na ulici rozdávat knihy, jo? Ale zase, když bychom se zeptali někoho, tak no, když bychom se zeptali, co já si vybavuju, jo, že když se člověk zeptá někoho pokročilého, tak ta osoba řekne, jo, tehdy bylo potřeba rozjet tu celou mašinu, jo, a tak se to prostě dělalo s těma prostředkama, které byly k dispozici a tohle. Ale jinak prostě kázat by opravdu měly osoby, které už jsou pokročilí. No. Ale může být takhle jako tím pomocníkem, nějakým nástrojem, že se že pokud nás zaměstnají ti už splnomocnění a ti pokročilí oddaní, tak my se k tomu můžeme prostě nějak dostat v podstatě i na té začátečnické úrovni. Jo. A je to v rámci... Je to z toho profit. Teda pardon, jako, ale víte, jak to myslím. Tam se to zase vrací vlastně k tomu základnímu rozdílu mezi karma jogou a bhakti jogou, což je, že v bhakti joze my vlastně jdeme přes toho duchovního mistra, jo, přes toho čistého oddaného. A my díky tomu my můžeme vlastně i dělat tady tohle, o čem je tady řeč, jo, vykonávat tu prvotřídní dobročinnost. A že když to děláme skrze toho čistého oddaného, skrze duchovního mistra, takže to ty nedostatky, Kršna nevidí ty nedostatky. A dostáváme za to ten kredit pořád. Dostáváme za to ten kredit. Tak já myslím, že jsme se v tom vydatně vyráchali. Jo. Tak to dělej. Ten, kdo se stará jen o hmotný blahobyt lidské společnosti, nemůže skutečně pomoci nikomu.
Dočasná úleva pro vnější tělo a mysl živou bytost neuspokojí. Pravou příčinou jejich potíží v těžkém boji o přežití je to, že zapomněla na vztah, který má s nejvyšším pánem. Jakmile si je někdo plně vědomý svého vztahu s Kršnou, je ve skutečnosti osvobozenou duší, třeba že ještě setrvává v hmotné schránce. Takže tady Šrila Prabhupáda vysvětluje, že když budeme pečovat o hmotný blahobyt společnosti, tak to přinese jenom dočasnou úlevu pro vnější tělo a mysl, ale dokud si duše není vědomá, plně vědomá svého vztahu s Kršnou, tak nebude šťastná. Jasně. A jakmile si je vědomá svého vztahu s Kršnou, tak je osvobozenou duší. Takže tady ten verš mluví o osvobozené duši. Jo? A ještě teďka, co mě napadlo, že tady je taky, jo, ve skutečnosti ta věta je, probouzet toto vědomí v celé společnosti je tedy tou nejprospěšnější činností. Této prvotřídní dobročinnosti se ale nikdo nemůže věnovat, aniž by byl osvobozený v nejvyšším. Jo? A můžeme vidět, jako kdo z nás, to je důležitý, jo? Kdo z nás může probouzet vědomí Kršny v celé společnosti. Jo, to si myslím, že je taky ta důležitá věc, jo? Že my z naší pozice, my můžeme v rámci naší oddané služby se snažit nějak se dělit o vědomí Kršny, ale jenom osvobozený duše můžou mít tak široký dopad, že to ovlivní celou společnost. Viz Šrila Prabhupáda. Jasně. Surendran to me, 25. Po přečtení verše 24 a 25 si můžeme myslet, že dosáhnutí osvobození je příliš těžké a může nás to odradit. No, na to jsme v podstatě přišli, že to je vysoká úroveň. Ve verši 24 Šrila Prabhupáda překlad Šrily Prabhupády používá slovo nakonec, jako kdyby nás chtěl upozornit, že výsledku nemůže být dosaženo rychle. Podobně vlastnosti zmíněné v těchto dvou verších můžeme je velice těžké najít. Nebo je zřídka najdeme. Zřídka najdeme osoby, které mají tyto vlastnosti. Nicméně v dalším verši Kršna nás Kršna uklidňuje. Takže verš 26. Tak jo. Tam krodha vimuktánám, jatinám yatačetasám, abhito brahma nirvánam, vartate viditátmanám. Překlad. Ti, kdo se oprostili od všech hmotných tužeb a hněvu, kdo jsou seberealizovaní, umí se ovládat a stále usilují o dokonalost, mají zaručené osvobození v nejvyšším ve velice blízké budoucnosti. Význam. Ze všech svědců, kteří neustále usilují o vysvobození, je nejlepší ten, kdo má vědomí Kršny. Bhagavatam 4.22.39 to potvrzuje následovně. Yatpáda pankadža paláša vilása bhaktyam karmášayam gratitam udgarathayanti santaha tadvam narikta matayo yatayo pirudha sorotoganastam aranam bhaja vásudevam. Snaž se oddanou službou uctívat Vásudevu, nejvyšší osobnost. Ani velcí mudrci nedovedou odolávat náporu smyslu tak účinně jako ti, kdo zakoušejí transcendentální blaženost ze služby lotosovým nohám Pána a odstraňují tak hluboce zakořeněnou touhu po plodonosném jednání.
Tak. No. No. No jasně, ne, to vypadalo, že jsi řekla tak, abych pokračoval. Nebo někdo. Ne, já se na to dívám, že ve verši je řečeno, že je tady popis toho, kdo má zaručené osvobození v nejvyšším ve velice blízké budoucnosti. Takže musí být osvobozený od hmotných tužeb a hněvů. Musí být seberealizovaný, umět se ovládat a neustále usilovat o dokonalost. A ve významu Šrila Prabhupáda říká, že nejlepší ze svědců, kdo teda usiluje ze světu, kteří usilují o vysvobození, tak jsou nejlepší oddaní, kdo mají vědomí Kršny. A je to potvrzeno i Bhagavatamu, v tom verši, že že ti, kdo uctívají nejvyšší osobnost božství, Kršnu, tak vlastně dokážou odolávat náporu smyslu a jsou tak blažení ze služby Pánu, že vůbec netouží po plodonosném jednání. No, že prostě vychází to jednoznačně pro oddané Pána, protože ti ani žádní jiní velcí mudrci, svědci, že nedokážou tak ovládat smysly jako oddaní, protože mají tu vyšší chuť, o tom byla řeč. Víte, co je pro mě matoucí? Že my tady čteme jakoby popisy osob, který jako Krišna nám říká nebo dává popisy osob, který prostě dojdou k tomu osvobození. Jo. A pro mě třeba je matoucí, že tady nám Krišna říká, že ti, kdo se oprostili od všech hmotných tužeb a hněvu, a teďka pokračuje dál, jsou seberealizovaní, umí se ovládat a tak. A zároveň prostě, já myslím, že to bylo v Nektaru pokynu nebo někde, že jakoby hněv je v určitém slova smyslu jako na místě, že prostě... Ale jaký? Tam jde o to, jaký hněv. To nejde o situaci, ale jde o druh hněvu. Že to musí být jako ten satvický, v uvozovkách, satvický... Satra je hmotná. Tak je to ten hmotný hněv. Honzík lape po dechu. Chce něco říct. No. Nebo ne? My totiž teďka koukáme na kurz Ayurvedy a to se nám všechno motá dohromady prostě. A že se mimo jiné říkalo, že váta jako nese ty myšlenky a že se pohybuje a že způsob, jak se to můžeme ověřit, je, že v jednu chvíli má člověk myšlenku a v další chvíli už ji nemá. Tak mi se teďka stalo přesně tohleto. Okay. No, ale tam, já si myslím, že o ten hněv, tady jde o to oprostit se od toho hněvu, který pochází od toho, že ty smysly se chtějí stýkat s těma objektama smyslového vnímání a není jim to umožněno z nějakého důvodu. Už a z toho... ten chtíč? No. Tak proto, jo? No, to si myslím, že je ten hněv, kterýho bychom se měli zbavit. Jo. No, to je ten kámaša, krodhaša, že když se nenaplní chtíč hněv, chamtivozné, jak to je, ta postupka. Možná prostě ten hněv, který vznikne, když se nenaplní ty touhy, no, a tady nektar pokynu, jo, vrátíme se zpátky,
Stejně se dá ovládat i hněv. Hněv nemůžeme zastavit úplně, ale jestliže se rozlobíme na ty, kteří pomlouvají Pána nebo jeho oddané, ovládneme svůj hněv v rámci vědomí Kršny. Aha, jasně. Tak je to ten ovládnutý hněv. Jo. Že... Takhle, no. Jo. Děkujem. A to s tím... No, to je totiž ten způsob, jak se z kvality vášně stane kvalita nevědomosti, že my v kvalitě vášně ten hlavní znak kvality vášně je, že my toužíme po něčem a začneme vykonávat aktivitu, abychom toho dosáhli. No a pak právě ale problém je, že když to nedosáhneme, tak je hněv, jo, tak přijde hněv, ale hněv už je v kvalitě nevědomosti. A ještě tady to je, no. Jak to tam je, ta postupka, no. Tady je ještě to... Pak máte na inteligence. No, to je 3. kapitola, ne, myslím. Zase. To je dobrý si takhle vrátit, abychom jako si to procvičovali. To je 3. kapitola. Arjuna 36, 37. Kamaneša, Krodha Eša. Tady by to mělo být, ne? Ten chtíč, ten hledáte? Nebo počkat, ne, to je konec 2. kapitoly, pardon. Jak překonat chtíč, to je konec 3. kapitoly. A co teďka hledáte? My hledáme po postupku, jak se člověk zamotá. Jo. Teď to není ta 2. Tady. Jo, je. Když člověk rozjímá o smyslu 62, jo, 62, 63, jo, to jsou ty 2 verše. Když člověk rozjímá o smyslových předmětech, vyvíjí k ním připoutanost, to znamená chtíč. Připoutanost a z připoutanosti se projevuje chtíč a z chtíče povstává hněv. Z hněvu vzniká naprostá iluze a z iluze zmatení paměti. Když je zmatena paměť, dojde ke ztrátě inteligence a když člověk ztratí inteligenci, padá znovu do hmotné tůně. To je ta postupka. Jo, to je ono. Dobrý. A tady je ještě v tom nektaru pokynu, tam je ještě vysvětlení, že jsou 2 druhy hněvu. Jeden je ten avirodha priti, což znamená neusměrněná připoutanost, a druhý se nazývá virodha yukta krodha, hněv povstávající z nespokojenosti. No a ten hněv povstávající z nespokojenosti, to je ten hněv právě, že se nám nenaplní ty touhy. Jo. Takže vlastně takže mysl může být rozlučněna 2 způsobem. Ten první způsob je, že my po něčem strašně toužíme, tak to rozruší naši mysl a pak, když se nám to nesplní tak, jak chceme, což se většinou tak jako stane, že se to nesplní, tak pak jsme rozrušeni tím hněvem. Já mám dotaz, já to nevím, totiž po kolikátku to máme na zítra? Dokonce. Jo. Nebo ne? Já bych řekl, že to máme do 29. Ono by to tak vycházelo. Jo. Nebo? Asi jo, ono by to tak vycházelo možná, no. No, já si myslím právě. Nebo já se podívám. Že my jsme i byli trošku možná napřed. No to myslím, ale já se to podívám. No dobře, já budu číst další ten odstavec, jo? Kde jsme skončili vlastně? Skončili jsme překladem toho verše z Bhagavatamu. Jo, tak Honzík. Jestli teda... Jo. Touha užívat si plodů svých činů je v podmíněné duši tak hluboce zakořeněná, že i pro velké mudrce je velice těžké ji ovládat. Byť na to vynakládají obrovské úsilí. Oddaný Pána, který se pořád věnuje oddané službě svědomím Krišny a dokonale zná sám sebe, velice rychle dosahuje osvobození v nejvyšším.
Díky svému úplnému poznání danému seberealizací se trvává stále v tranzu. S tím se pojí následující příklad. Darshana dhyana samsparshair matsya kurma vihangamaha svány apatyány pušnanty tatháham api padmaja. Ryba pečuje o své potomky pouhým pohledem, želva rozjímáním a pták dotekem. Podobně činím i já, o Padmajo. Takže tady se říká, že touha užívat si plodů, že je velice silná a že sám od sebe ji člověk těžko ovládne ale s pomocí vědomí Krišny je to možný. Tak to aspoň chápu. Protože tím pomocí vědomí Krišny my dosáhneme toho osvobození a v rámci toho osvobození se zbavíme nebo spíš překonáme i tu touhu si užívat ty plody. No, povídej. A potom, jak je ten verš, tak v tom posledním odstavci, když ho dočtu, tak ryba vychovává své potomstvo tím, že se na ně dívá. Nemá prostě jinou šanci, jako nemá jinou možnost. Želva se o potomstvo stará rozjímáním, naklade vejce do země a zatímco je ve vodě, rozjímá o nich. Stejně tak oddaný Krišny může dospět do pánova sídla, přestože je od něho daleko, jednoduše tím, že na pána stále myslí, když jedná svědomím Krišny. Tehdy nepociťuje bolesti hmotné existence. Tento stav se nazývá Brahma Nirvana, trvalé pohroužení v nejvyšším, které zbavuje hmotného utrpení. Mně se moc líbí ten příklad. On to jakoby navazuje, že tam je ta ryba a ta želva. A že oni nemají v podstatě jinou šanci, jak se postarat jakoby o to potomstvo. A je to jen takový jakoby vzdálená taková jakoby vzdálený kontakt. A tady, jak je to ten příklad daný, tak že my můžeme prostě být jakoby s pánem Krišnou, i když je od nás daleko, jenom tím, že na něj stále myslíme a jednáme svědomím Krišny. Tak to se mně líbí. Já si vzpomínám, když jsem byl malej, tak myslím, to dělala babička, ona objednávali, chodili nějaký ty katalogy Reader's Digest a to bylo o zvířatech většinou a tak a ona objednávala různý videokazety. A vždycky to byly jedny z povolených filmů u nás. Filmy o zvířátkách, dokumenty. Jo, a to často no někdy to bylo i jako, že tam někdo mluvil, myslím. No. Někdy, ale pamatuju si, že tam taky byla jenom symfonie přírody, že to hrál nějaký koncert a do toho byly záběry z toho. A já si z toho pamatuju, jako to můžu říct, že to byla jako velká část mého vzdělání, mého přírodovědného vzdělání pocházela tady z těchto videí. A já si tam pamatuju právě, že tam prostě byly, a to bylo navíc v těch kazetách, jo? Tam bylo několik takových favoritů, který se různě objevovaly. Jo? Pakoně, tam byly vždycky hyeny a lvy, jak honí pakoně a zebry. A pak právě tady ty želvy, jo? Že ty mořské želvy vylezly prostě na pláž, daleko od té vody. Tam snesli vajíčka a pak se vrátili zpátky do moře. A pak prostě střih několik měsíců, nebo já nevím, jak dlouho později. A teď se z toho písku začaly hrabat takový malý roztomilý želvičky. No a teď ty salvy ne salvy, to nezní, tak ty hordy těch malých želviček, prostě oni vylezli a to bylo, jo, já nevím, jako to nejde jinak, proč, jak oni vědí, že mají líst v té vodě, jo, a oni se vydali k té vodě, jo, a teď tam se tam tak plácali k té vodě a teď a Racek si jednu odnesl. Přesně, já jsem přesně si pamatuju na ten samý záběr. Ještě vidím
Asi to nebyla stejná kazeta, ale možná nějaký stejný jo. topic. Ale ono to bylo docela i jako hluboký pro ty malinký želvičky, že jo? Oni když se dostávali jakoby z toho v tom písku, tak to nebyla rovina, že jo? Takže oni se nejdřív museli vydrápat prostě nahoru, jakoby z té prohlubně, z té jámy. Jo. A když konečně se dostali nahoru, tak prostě než došli jakoby k té vodě, no právě, a k té vodě jich došlo úplný jako minimum, jo. To je prostě, je to zarážející, no. Je to fakt jako zarážející. A teď si uvědomuji, ale teď si uvědomuju, že možná to nebyl dokument, že možná to, co vyprávím, byla pohádka. No. To byla jasná pohádka. Byla 3 Grimmové asi. Jako Andersen. Tak jo. Je tady něco, kde to je? Ale ať to dočte. Ale jo, tohle je strašně zajímavý. No to jo. Počkejte, tady. My ráno čtem ještě. No, myslím má taky. Kolik? Kolik? No hned o 7:30. No jo. O 7:30, jo? Tak my čtem potom, my čtem od 8, ne? Ne, my čtem o 7:30. A nedala jsi tam ještě od 8? No, od 8 taky. No. My čteme od 8 po vás, to je dobrý, a ještě jsem tam dala ráno o 4:30. Dobrý. No prostě anyway, tady jsme někde ve 3. kapitole jsme četli, že jedna živá bytost je potravou druhé. Nebo to bylo Bhagavatamu. To byl spíš možná Bhagavatam. Asi od živa se Jivanam. To bylo něco, to bylo možná Nárada, jak Maharaj Yudhishthira měl depku, tak Nárada mu ukázal vlastně, ať si nedělá strach, že prostě je to tady tak zařízený, že prostě a to neřeší. Jo. No, takže tak. Dobře. Ještě Surendran to me. Jo, takže jenom, aby jsme uzavřeli ty želvičky. Tak jednak je to krásná alegorie k tomu našemu úsilí, jo, že prostě my se z toho hnízda potřebujeme dostat do té vody, do duchovního světa. Jo, ale prostě ta cesta je plná nástrah, ale v té vodě je ta želva, ta máma želva, což je Kršna, a my jsme s ní spojení skrze to naše vzpomínání. A teda bohužel v tom případu těch želv to tak nefunguje, ale tady v tom případu s Kršnou to tak funguje, že když jsme takhle spojení, tak žádný ten racek si na nás nemůže dovolit. To znamená, že tam nebude lítat nad náma, jo, ale když my budeme napojení na Kršnu, tak tam odhodlání, mít tak to odhodlání. Se nám nic nestane. Tak Surendran to me. Jak je možné, že něco tak těžké k dosažení bude v brzké budoucnosti dosaženo? Jo? Šrila Prabhupáda odpovídá na tuto otázku tím, že cituje názorný příklad. A to je tady to. Ryba pečuje o své potomky pouhým pohledem, želva rozjímáním a pták dotekem. Podobně činím já o Padmadžo. Nejvyšší, a v závorce nejvyšší pán mluví k Brahmovi. Jo? Padmadža, to je oslovení Brahmy. Šrila Prabhupáda komentuje. Teď je tady ten poslední odstavec významu. Šrila Baladeva Videbhushana cituje výše zmíněnou analogii, aby ukázal, že ti, kteří se snaží, kteří usilují, snaží se s vážností, jak je popsané v tomto verši Gíty, jo, stále usilují o dokonalost, tak pro ně je dokonalost připravená, protože nadduše se zajímá o osoby, které jednají s touto náladou, jo, kteří se snaží usilovně. Tím, že upřímně upřeme naši mysl na Pána, vzbudíme jeho milost, nebo přivoláme jeho milost. Kršna nyní dokončil svoji diskuzi, jak získat osvobození tím, že budeme pracovat s dokonalým poznáním nad duše.
v dalších 2 verších vysvětluje, jak dosáhneme toho samého osvobozeného stavu skrze Ashtanga jógu. Tyto 2 texty představují 6. kapitolu, která se zabývá Ashtanga jogou detailně. Tak já navrhuju to tady moc přečtem to, můžeme to shrnout, ale moc bych neřešil nějaké otázky, protože to bude detailně rozebraný v té 6. kapitole. Jo. Je to tak propojené. Tak kdo čte? Asi já, že? Jo. Takže. Spáršán kritva bahirbáhyam čakšuškajvántare bhruvoho pránapánau samau kritva násábhyantara čárinau Yatendriyamano budhir munir moksha parayanaha vigate čábhaya krodho jak sadámukta evasaha. Když se transcendentalista, který směřuje k osvobození, odvrátí od všech vnějších smyslových předmětů, když upře pohled mezi obočí a zastaví vcházející a vycházející dech v nosních dírkách, ovládne tak mysl, smysly a inteligenci a oprostí se od touhy, strachu a hněvu. Ten, kdo stále setrvává v tomto stavu, je bezesporu osvobozený. Význam. Ten, kdo jedná s vědomím Kršny, může okamžitě poznat svou duchovní totožnost a potom může prostřednictvím oddané služby poznat nejvyššího pána. Když bude v oddané službě stálý, dosáhne transcendentálního postavení, kdy může pociťovat pánovu přítomnost ve všem, co dělá. Tomuto stavu se říká osvobození v nejvyšším. Tady vlastně na začátku významu dalo by se říct, že Šrila Prabhupáda se hrnuje tu Niškáma karma jogu. No, že kdo jedná s vědomím Kršny, pozná svoji duchovní totožnost a potom skrze oddané služby pozná i nejvyššího pána, je to Janma Karma Chome Divyam, ten, kdo zná moje příchody a odchody, to je ze 4. kapitoly. A když budeme stálí v oddané službě, tak můžeme pociťovat pánovu přítomnost ve všem, co děláme. A to je osvobození. Tak, mami. Poté, co pán popsal principy osvobození v nejvyšším, poučuje Arjunu, jak je možné tohoto stavu dosáhnout praktikováním mystické jógy zvané Ashtanga yoga, která má 8 stupňů: yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana a samadhi. V 6. kapitole je jóga rozvedena do podrobností a na konci 5. kapitoly je její předběžný popis. Yogi se při ní musí pomocí metody pratyahara odpoutat od předmětu smyslového vnímání, zvuků, doteků, podob, chutí a vůní a potom soustředit pohled mezi obočí a s přimouřenýma očima vidět špičku nosu. Zavřít oči úplně se nedoporučuje, protože by hrozilo, že usne. Stejně tak by neměl mít oči úplně otevřené, protože tehdy by ho zase mohly přitahovat smyslové předměty. Dýchání zastaví v nosních dírkách neutralizováním stoupajícího a sestupujícího vzduchu v těle. Cvičením této jógy dokáže člověk ovládnout smysly, odvrátit se od vnějších smyslových předmětů a připravit se tak na osvobození v nejvyšším. Všimli jste si, že pan Buddha švidrá? Ne. On takhle má přivřený oči a takhle skrze ně kouká na špičku nosu. Fakt? A No. každý? No, všichni budhové mají přivřený ty oči. Takhle. To mají. Všechny i ty různí svatí. Oni je teda ještě ke všemu mají šikmý, protože jsou z Číny. Jo, no, je to pravda. Možná nešvidrá. Ale tady z toho to zní, já to zkouším, koukat na špičku nosu a švidrám. No, to asi každý. Jo, každý, no. Jo, to asi každý, no. No, tak to je něco pro mě tady, jako tyto. Neštvi se s tím, mami. No, takže je tu popis praktik mystické jogy zvané Ashtanga yoga. A
popis, jak je možné vlastně dosáhnout osvobození v nejvyšším skrze tuhle jogu. A teď tady je těch 8 stupňů vyjmenováno a je to rozvedeno v 6. kapitole. A co tady je? Yogi se musí podle předmětu smyslového vnímání a soustředit ten pohled, že zavřít oči, aby neusnul opatrně s tím. A to je taková praktická věc, kterou si můžeme odníst z toho. Ano. Nezavírej oči nebo usneš. Ano. Když se lehce přimhouřit, ale nezavírat. Ano. Jo, práce s dechem a já myslím, že to je jasné. Ano, je. Vede to k ovládnutí smyslu a je to příprava tak, na osvobození. Jo. Okay. Tato jóga pomáhá člověku zbavit se všeho strachu a hněvu a tak v transcendentálním stavu vnímat přítomnost nadduše. Uvědomování si Krišny je tedy z jógových systémů nejlehčí. To bude podrobněji vysvětleno v další kapitole. Člověk vědomí si Krišny neriskuje, že by jeho smysly ulpěly na nějaké jiné činnosti, protože je stále zaměstnaný oddanou službou. To je lepší a účinnější způsob ovládání smyslů, než jaký nabízí Ashtanga yoga. Mm-hmm. Takže to mně přijde úplně jednoduchý, tenhle odstavec, že v podstatě bhakti yoga je ten jednodušší jogový systém, protože nehrozí, že ty smysly by byly unesený něčím jiným, že se pořád soustředí na Krišnu. Takže vlastně člověk nemůže udělat chybu. Tak, Prabhupáda vysvětluje, jak tyto verše zapadají do této sekce Bhagavad Gity. A tady je ten kousek odstavce. No to Yama. Poté, co pán popsal principy osvobození v nejvyšším, poučuje Arjunu, jak je možné tohoto stavu dosáhnout praktikováním mystické jógy zvané Ashtanga yoga, která má 8 stupňů. Jsou vyjmenovaný. V 6. kapitole je yoga rozvedena do podrobností a na konci 5. kapitoly je její předběžný popis. Poté, co nám dává krátký přehled 6. kapitoly, Kršna ukončuje tuto kapitolu tím, že říká Arjunovi, jak může zůstat klidný na jak může zůstat klidný i na takovém místě, jako je bitevní pole. To je další důvod, proč se vlastně tady tohle to vysvětloval Bhaktivedanta Purna Maharaj, proč my dostáváme, nebo proč ti pándovci jsou dáváni jako příklad. Jo, celá Mahabharata je vlastně o pándovcích. Jo. Nikde jinde v šástrách není žádný takový příběh o oddaných, který by popisoval celý ten jejich život tak zevrubně. Jo. A Maharaj právě vysvětloval, že to je proto, abychom viděli, jak strašné věci se jim děly. Jo? A to jsou věci, které nám se reálně jako nemůžou stát. Oni jim prostě zostudili manželku, tak jak ji zostudili. A pak jako Maharaj říkal, jo, a pak prostě je poslali do vyhnanství. A nejenom na den, ale na 13 let. A nebylo to jako, že OK, tak jako taťka mě vyhodil z bytu, tak půjdu k mamce do bytu a tam přespím na gauči. Jo? Ale že prostě to bylo, oni fakt museli jít do toho lesa a být úplně mimo ten komfort, na který byli zvyklí. Jo. Pak byla ta válka, jo, a tady tohle všechno, takže to jsou právě takový extrémní případy, aby nikdo nemohl říct, ale já jsem na tom hůř. To je pravda, no. Takže kdo... Miri? Asi já. Jo. Takže poslední verš v této kapitole 29. Bhaktáram yagya tapasam sarva loka maheshwaram suhridam sarva bhutanam
Gyātvāmam Shantim Richati. Mírová definice, ne? Jo, asi jo. Říká se mu? Myslím, že jo. Že jo. Tak jo. Člověk, který si mě je plně vědomý, se zbavuje hmotných problémů a získává klid, protože dobře ví, že jsem konečným příjemcem všech obětí a veškeré askeze, nejvyšším pánem všech planet a polobohů a přejícím přítelem všech živých bytostí. Význam. Všechny podmíněné duše, které jsou v zajetí iluzorní energie, se snaží v hmotném světě najít klid. Neznají ale návod a ten je vysvětlený v této části Bhagavad Gíty. Klíčem ke klidu je poznání, že Pán Krišna je příjemcem všech lidských činností. Lidé by měli obětovat všechno transcendentální službě Pánu, protože on je vlastníkem všech planet i spolubohy, kteří na nich žijí. Nikdo není mocnější než on, ani ty nejmocnější spolubohů, pán Šiva a pán Brahma, Védy, Švétašvatara Upanishad 6.7, ho popisují slovy tam Išvaránam Paramam Maheshvaram. Živé bytosti se pod vlivem iluze snaží být pány všeho, co vidí, ale ve skutečnosti jsou sami ovládané pánovou hmotnou energií. Pán je vládcem hmotné přírody a podmíněné duše podléhají jejím přísným zákonům. Dokud neporozumí těmto prostým skutečnostem, nemohou na světě dosáhnout klidu a míru, individuálně ani kolektivně. To je vědomí Krišny. Pán Krišna je nejvyšší vládce a všechny živé bytosti, včetně velkých polobohů, jsou mu podřízené. Jedině s úplným vědomím Krišny můžeme najít dokonalý klid. Takže tenhle ten verš říká, že všichni lidé chtějí mít klid. Chtějí se zbavit hmotných problémů a chtějí mít klid. A klid najde ten, kdo si je vědomý Krišny, protože ví, že pán Krišna je nejvyšší osobnost božství. A je tady popis toho, že nikdo není mocnější než on, ani polobozy, že on je vládcem hmotné přírody a že podmíněné duše podléhají zákonům té hmotné přírody. A když my prostě pochopíme, že pán Krišna je nejvyšší osobnost božství a pochopíme náš vztah a postoj vůči němu, tak potom můžeme najít ten klid. Tam je důležitá hodně ta formulace, že on je příjemce všech obětí a veškeré aspekty. Všech činností. Protože to je to, co dělá ten, když to řeknu vulgárně, tak to je to, co dělá bordel ve společnosti. Jo, že každý si myslí, jo, že je mnoho příjemců těch, jo, pro koho většinou si každý myslí, že on sám je ten příjemce, jo, těch obětí, že on by si měl užívat. Ale právě tady je právě důležitý, že toho míru dosáhneme, když se nebudeme snažit užívat si svých smyslů, ale když se budeme snažit uspokojit Kršnu. Že to je, jo. No, ty jsi říkala, že musíme vědět, že je nejvyšší osobnost božství, ale ten prvek rozhodující, který je potřeba si uvědomit, tak, nebo co z to vyplývá z toho, že Kršna je nejvyšší osobností božství, tak je to, že všechny činnosti má být prováděny pro něj. A tím pádem, a právě když tohle si všichni uvědomí, tak vlastně všichni budou všechno vykonávat pro jednu osobu nejvyšší.
A tím pádem nebudou žádný hádky. Ale no, pak tam taky vidíme, že i mezi oddanýma to vždycky nefunguje, ale to jenom dokazuje, jak je to v té Išopanishadě. Jakákoliv nedokonalost, kterou vnímáme v tomto světě, tak pramení z našeho nedokonalého poznání o dokonalém celku. Uh-huh. Tady někdo zazářil. Co? Že jsi teďka zazářil. Dneska záříme všichni přece. Vy tam máte tak krásně za sebou to světýlko. Jo, to... Vy jste totiž jak propojení Jo. s daným řetězem. Jo, ty vaše hlavy, oni akorát mezi něma, to je krásný. Jo, tak, my takhle trénujeme telepatii. No, Jo, a ještě teda Miri má za sebou tu lampičku, takže to vypadá, že má svatozář. To je to, jak když říkám Honzíkovi. Honzi, kšátrové naslouchají bráhmanům. A on mi to potom vrací a říká, no to jo, ale zase, když kšátria dobře naslouchá, tak potom zná ty správné odpovědi a může je říkat těm bráhmanům. Takže to je to naše. no. Tak jo, takže to dojedeme. Tato 5. kapitola je praktickým vysvětlením vědomí Kršny, obvykle předkládaným pod hlavičkou karma yoga. Odpovídá na otázku, která je často předmětem mentální spekulace. Jak může karma yoga přinést osvobození? Jednat s vědomím Kršny znamená jednat s úplným poznáním pána jakožto vládce. Takové jednání se neliší od transcendentálního poznání. Bhakti yoga je přímou realizací vědomí Kršny a Jnana yoga je cestou, která vede k bhakti józe. Vědomí Kršny znamená znát svůj vztah s nejvyšší absolutní pravdou a jednat podle toho, a dokonalostí tohoto vědomí je mít úplné poznání Kršny, nejvyšší osobnosti božství. Čistá duše je dílčí součástí Boha a jako taková je jeho věčným služebníkem. Její touha panovat ji přivedla do styku s májou, iluzí, a to jí přináší mnoho utrpení. Dokud je ve styku s hmotou, musí jednat pro zaopatření hmotných potřeb. Vědomí Kršny ale přivádí k duchovnímu životu, dokonce i když ještě pobývá ve sféře hmoty, jelikož ji probouzí k duchovní existenci skrze činnosti konané v hmotném světě. To je krásná definice. Čím dál člověk pokročí, tím více bude vysvobozený z hmotného zajetí. Pán nikomu nestraní. Všechno závisí na tom, jak prakticky vykonáváme povinnosti spojené s vědomím Kršny, což po všech stránkách pomáhá ovládat smysly a překonat vliv touhy a hněvu. A ten, kdo má ustálené vědomí Kršny a ovládá touhu, hněv a tak dále, setrvává na transcendentální úrovni zvané Brahma Nirvána. Uvědomování si Kršny automaticky zahrnuje 8stupňovou mystickou jogu, protože je naplněním jejího cíle. Stupně Yama, Niyama, Asana, Pranayama, Pratyahara, Dharana, Dhyana a Samadhi umožňují postupný pokrok, ale to je jen úvod k dokonalosti dosahované oddanou službou, která jediná může dát člověku klid. Oddaná služba je nejvyšší dokonalost života. Tak to končí Bhaktivedantovy výklady k 5. kapitole Šrimad Bhagavad Gity, pojednávající o karma józe, neboli jednání s vědomím Kršny. Čaj. Doj. Takže tady v tom prvním odstavci ještě Šrila Prabhupáda mluvil přímo k tomu verši a tady vlastně v tom posledním odstavci je shrnutí v podstatě, dalo by se říct, no určitě takhle, je to shrnutí té 5. kapitoly. Jo? A je tam, takže Šrila Prabhupáda tam porovnává Bhakti jogu, karma jogu a Jnana jogu. Vysvětluje, že Jnana yoga je cestou, která vede k bhakti józe. A pak tam vysvětluje, že právě čistá duše je zahalená při styku s májou iluzí, je právě zahalená tou iluzí a díky tomu trpí. A musí jednat pro zaopatření hmotných potřeb.
Aha. Ale právě díky vědomí Kršny ona může ty svoje činnosti, vědomí Kršny ale přivádí k duchovnímu životu, dokonce i když ještě pobývá ve sféře hmoty, jelikož ji probouzí k duchovní existenci skrze činnosti konané v hmotném světě. Jo, takže takže máme tu karma jogu, gyana jogu a bhakti jogu. Gyana yoga, cílem gyana jogy je bhakti yoga, ale z karma jogy může být už rovnou bhakti yoga, protože to vlastně vykonáváme pro Kršnu. No. A pak je tady to, čím dál člověk pokročí, tím více bude osvobozený z hmotného zajetí. Jo? Takže to může být taky odpověď na tu otázku, že ono to nikdy není tak, že tady je prostě jdu na sever a jdu na jih. Jo? A teď jdu na sever. Teď jdu na sever a jdu na jih. Jo? Že to je pozvolný, že to je jako takový procentuální takový graf, když to řeknu, jo? Že do té míry, do jaké převažuje vědomí Kršny, tak do té míry jsme osvobození. Do té míry, do které převažuje ještě touha po uspokojování smyslu, tak do té doby jsme podmínění. Do té míry jsme podmínění. Pak se tady mluví o tom, že Kršna je nestranný. Škoda, že tady není tatínek. My jsme si o tom popovídali. Už ne. A tady je to vysvětlené, samozřejmě taťka, ale my jsme oba dva říkali tu stejnou věc v podstatě. A dlouho. Tak člověk se někdy zamotá, no. Jo, a že to závisí na tom, jak prakticky vykonáváme povinnosti spojené s vědomím Kršny a což nám pomáhá ovládat smysly a překonat vliv touhy a hněvu. Jo. A ten, kdo má ustálené vědomí Kršny, tak je na té úrovni, jo, a ovládá touhy hněv, tak je na úrovni Brahma Nirvana. A teď tady, i když tady byla řeč o té Ashtanga józe, tak zase Šrila Prabhupáda tady vysvětluje, že ta Ashtanga yoga v podstatě už je v oddané službě zahrnutá, protože oddaná služba je cílem Ashtanga yogy. Jo? A to je v podstatě to samé i s Gyana jogou. Jo? Že Gyana yoga jako taková cílem je poznat Kršnu, nebo dospět k vědomí Kršny. Ale my, když už to konáme, děláme naše ty činnosti, které děláme, když děláme s poznáním Kršny, tak už vlastně ten proces gyana jogy jako takovej samotný není potřeba. No a ten zbytek, to je v podstatě oddaná služba je nejvyšší dokonalosti života. Takže ještě surrender unto me. Kršna zde shrnuje témata, které doteď byly v Bhagavad Gitě probrané a dává je do kontextu dosažení osvobození. Bhaktáram Yagya a Sarvaloka Maheshwaram odkazuje na Kršnu, ne na polobohy, jako konečného uživatele všech obětí, které vykonává někdo, kdo vykonává buď karmakándu, nebo karma jogu. Bhaktáram Yagya Tapasám také odkazuje na Kršnu jako příjemce pokusu o odříkání člověka, který provozuje gyana jogu. No. Suhridam sarva bhutánám směř je míněno pro jogího nebo pro jogíny, kteří meditují o nadduši. Co to je? Kteří meditují o nadduši. Protože je to nadduše, kdo jako dobrodinec nebo přítel přející dobro doprovází džívu z těla do těla.
Šla Vishwana Chakravarti Thakur dodává, Kršna je dobrodinec každé živé bytosti. On milostivě sesílá, jak byste řekli český benefit? Prospěch? Prospěch, sesílá prospěch nebo výsledky, jo? To je míněno v tom smyslu, že dává výsledky. Skrze své oddané, ne. On milostivě sesílá prospěch skrze své oddané v podobě jejich pokynů o oddané službě. Když chápeme, pochopení Kršnovy pozice ve vztahu k činnostem karmakándy nebo karmajogy, pochopení poznání o něm jako cíle veškeré tapasy a konečně rozpoznání ho jako věčného dobrodince v srdci každého nás přivádí k jediné skutečné úrovni míru, což je osvobození z materiálního světa. Šrila Prabhupáda vysvětluje Suhridam Sarva Bhutánam v přednášce z Bhagavad Gity z roku 1968. Kršna je vždycky náš přirozený přítel. To se říká v Bhagavad Gitě, Suhridam Sarva Bhutánam. Suhridam znamená suhrid. V sanskritu existují různá jména pro různé druhy přátel. Jeden přítel se jmenuje Bandhu, jeden se jmenuje Mitra a jeden se jmenuje Suhrid. Takže Kršna říká, já jsem Suhrid, což znamená takovýto přítel. Takovýto přítel si upřímně přeje naše štěstí. Suhrid znamená skutečný přítel. Mitra znamená sociální přátelství. Bandhu znamená oficiální přátelství. Ale Suhrid znamená někdo, kdo si ve skutečnosti přeje dobro pro svého přítele. Je to upřímný přítel. Kršna je Suhrid. On si vždycky přeje moje dobro a proto se mě snaží přesvědčit. Prosím, odevzdej se mi. Tak jako otec říká, můj drahý chlapče, proč jednáš nezávisle? Trpíš tady jako hlupák, jenom se mi odevzdej. Já ti dám veškerou ochranu. Podobně Kršna je přítel tak jako otec. Vždycky se ptá a vždycky jde se mnou v každém druhu těla. Dokonce i když dostanu tělo psa, Kršna je tam vždycky se mnou. Dokonce kočky, psy, prasata a jakékoliv nízké druhy zvířat, jako tam není žádné váhání, jo, že jde s tou živou bytostí i do takového těla. Je tak přátelský, že kdykoliv jeho přítel, nebo kamkoliv jeho přítel jde, on tam jde taky. Jako Paramátma on vykonává přátelské činnosti. On posílá svého bona fide služebníka jako duchovního mistra, přichází jako inkarnace a přichází také jako oddaný pán Chaitanya. Pomáhá nám tolika různými způsoby, ale my jsme tak hloupí, že ho nepřijímáme. Nikdo nemůže být lepší přítel než Kršna, ale my jsme tak nešťastní, tak omámení vnější energií, že nepřijímáme Kršnu jako svého přítele. Přednáška z 14. října 1968. Konec té přednášky. Gyana, neboli poznání, že jsme věčné duše, odříkání a ovládání smyslů nám nemůžou dodat osvobození. Musíme přijmout útočiště u našeho nejdražšího přítele Kršny. Šrila Prabhupáda diskutuje tuto kapitolu ve svém výkladu. Tato 5. kapitola je praktickým vysvětlením vědomí Kršny, kterému se obecně říká karma yoga. Jo, to je tady. Odpovídá na otázku, která je často předmětem mentální spekulace. Jak může karma yoga přinést osvobození?
Jednat s vědomím Krišny znamená jednat s úplným poznáním Pána jakožto vládce. Takové jednání se neliší od transcendentálního poznání. Toto transcendentální poznání je poznání nad duše a toto poznání přináší osvobození. Amen. Takže já jenom to... Takže pracovat ve vědomí Krišny, jak to tady je, takové jednání, jednat s vědomím Krišny znamená jednat s úplným poznáním Pána jakožto vládce. Takže jednat s úplným poznáním Pána jakožto vládce se neliší od transcendentálního poznání. A to transcendentální poznání, o kterém je tady řeč, je poznání o nadduši, to znamená, to je realizace nadduše, neboli stav osvobození, nebo tak, ne stav osvobození. A toto poznání o nadduši přináší osvobození, což v podstatě dá se říct, že je to samé, ale aby jsme byli přesní. Jo? Takže pokud jednáme s vědomím Krišny, tak nám to přinese osvobození. Jinými slovy. Takže v to budeme doufat. Ano. Budeme spinkat. Jo, přesně. Pardon, ono se to ještě nahrává, že? Ano, a to je dobrý, to je vidět, že jsme pořád ještě lidi. Tak. Co jsme dneska vyhráli? Já jsem vyhrála, že Ashtanga yoga je sice jeden z procesů, který nás vede ke Krišnovi, ale oddaná služba je mnohem jednodušší a lepší. Nemusíme si šilhat na nos třeba. Ano. No. Já jsem vyhrála nějak úplně teď ten závěr doktora Miguel Tapasam, že Krišna je nejlepší přítel všech bytostí. A že s námi jde fakt do každého těla. Jo, to je moc pěkný. To mě teď prostě jsem o tom víc přemýšlela, jak se to četlo. To je moc pěkný. Je nás fakt jako pro vás. Kdo by to udělal? Že? Jo. Co jsi vyhrál? No, právě přemýšlím, co jsem vyhrál. Myslím, že byste řekli ty největší výhry. A mě tam zaujalo to, že když myslíme na Krišnu, tak Krišna vždycky myslí na nás. Jak jsme se bavili o těch želvách v tom oceánu, který myslí na ty svoje želvátka malý. Tak Krišna na nás taky myslí. Já jsem dneska vyhrál to, že vlastně díky tomu, že bhakti yoga je vlastně cílem ashtanga jogy a vlastně i jnana jogy, tak je zahrnuje. Že to je ta věc, která to je ten bod. Jo, že ty samotné praktiky té jnana jogy a ashtanga jogy, jo, že si nemusíme šilhat na nos,
Takže nemusí být součástí bhakti jogy, ale protože bhakti yoga je cílem těchto jog, tak tam jsou v podstatě zahrnutí. No, že tam je kladený důraz na ten výsledek. No, co přinese ten výsledek. A myslím, že když řeknu cokoliv víc, tak se do toho ještě jenom víc zamotám. Ano, nedělej to. Takže tak to ukončíme. Tak jo. Šila Prabhupada ki? Jai. Jai. Srimad Bhagavad Gita ki? Jai. Jai. Samaveta Bhaktavinda ki? Jai. Jai Gaura Premanande. Hare Hare Krishna. Uvidíme se. Krishna. Jo. Potkáme se zítra na Bhagavatam, že bychom četli Bhagavatam večer. Nebo budeme předávání. Můžeme. Tak zase o půl osmé. Dobrá, tak jo, tak já ukončím nahrávání a vysílání.